Dobrý večer, vítám vás na mém kanálu, který nejspíš už dlouhou dobu neexistuje, ale asi ho obnovím, protože tohle je věc, kterou musím zveřejnit společnosti, moderní společnosti, aby si uvědomila, jak moc tragické to je být ve společnosti mládeže. Takže prosím, tady moje, počkejte, asistentka, ano, to je moje asistentka, teď úplně nevím, jestli ji vidíte. Je to Kamča, je taková taková neviditelná. Možná, kdyby jsme nebyli tak líní a šli rozsvítit, tak bychom byli víc vidět. Tak když počkáte, vám ještě něco povím a rozsvítím, aby byla víc vidět, protože to je opravdu věc, kterou musíte vidět. To je prostě Kamča Voděrová Motlová, která mimochodem má taky svůj blog a určitě ho jako tady počkejte, pod to video dám jako do info, víte, odkaz na její, no stejně moc svítit není, tak počkejte, ještě je jedno světlo a to se jmenuje Kuchyňské a ano, tak už mě vidíte, to jsem já, jak už děláte, jo, to jsem já, takže tady prosím pěkně, vítejte u nás. Tak, teď jsem u Kamči 14 dní, ještě zbývá asi 4 dny, že? 4 dny a teď bych vám ráda ukázala, jak vypadá náš večer. Počkejte, jestli já to zvládnu jako přetočit. Možná ne. Tady. Tak dívejte. Jo, tohle je Kamča na svém milovaném počítači. Ano. Takhle natáčíme klávesnici. O naší rejži, má tam nějaké Nemám tam tu rejži. Nemá tam tu rejži, je strašně smutná, prostě hledá rejži, chápete? No a já tady prosím si čtu e-maily, ano, takže prostě a tamhle máme zaplou televizi, zrovna Dávají sex ve městě, což je vlastně můj oblíbený seriál, ale nějak se na ně nestíhám koukat, protože první komunikuju přes Facebook, druhý komunikuju s Kamčou a třetí si čtu e-maily, takže vlastně nevím, co dřív. A koukejte, jest, co chceš, a ještě bude bolet někdo poučovat. Na dváze snězo taky, počkej ještě jednou. Ano. Takže jest, co chceš, a ještě bude někdo poučovat o nadváze, sněz ho taky. To bych řekla, že to dítě sice nevymyslelo, ale je to dobrý a vtipný. No, takže to bylo takovej náhled a Kamča mě má moc ráda. Najednou, když točím video, tak mě tady jako se ke mně lísá a všechno. Takže je 24, zítra mám od 7, budu muset stávat ve 3:45 a co bych vám tak řekla, no, ještě nejsem vykoupaná, přemýšlím, že tam nepůjdu, protože Kamči mi včera řekla něco velmi takového, no, zkrátka tak. Intimní. Ano, velmi intimního, ano, bylo to velmi intimní, vidíte, jak krásně svítí ta klávesnice? Jo, tak. Prostě jak má úplně ty prsty, vidíte tam na ní ty prsty, jo? No a prostě tak probíhá náš večer, takže doufám, že zítra budeme zase zpívat třeba, aby jsme nezapomněli, jak se to dělá. Tak a jo, a dneska jsme měli strašně super jídlo. Jo. To vám pak ukážu fotky. No, až budu mít ten počítač a udělám tohle video do počítače. Jo, tak to bude. Tak se mějte krásně, papa. Třeba ještě někdy něco natočím. Ha? Jo.